Tak myslím si, že v první půli jsme hráli vyrovnanou partii s Dánama. Měli jsme tam nějaký závady, které jsme nedotáhli do lepšího zakončení, ale od druhé půle. Hnedka od začátku soupeř vyhrával osobní souboje, byl důraznější a pak rozhodla první branka, kdy pak jsme se to snažili otevřít, ale už soupeře narosla křídla a líp držel balón než my a my jsme se pak prakticky do hry nedostali. Opět se asi ukázalo, že Tomáš Rosický je nenahraditelný, protože Petr Jiráček asi úplně nezahrál tak, jak jsme zvyklí třeba právě od Tomáše Rosického. Tak byla to realita, že Tomáš do utkání nemohl nastoupit od začátku, protože měl zdravotní problémy, rozhodli jsme se pro Jiráčka. Myslím si, že Jiras pracoval na velkém prostoru, odvedl dobrou práci, ale pak mu docházely síly a šel tam Tomáš. Kde se lámal ten chleba, protože nám se zdálo, že Dánové byli agresivnější, důraznější, hodně šel vidět Cornelius, který si počínal velmi důrazně. Nejenom on, ale ve středu pole měli silný hráče, měli silný stopery, který neprodávali osobní souboje a osobní souboje dneska rozhodli. A co říci k produktivitě našeho týmu, protože v té kvalifikační tabulce má 3 vstřelené góly, bohužel pouze do sítě Malty. Tak je to samozřejmě málo, pokud branku nedáte, tak nemůžete vyhrát. My jsme v posledních dvou přátelských zápasech těch branek dali 5 a věděli jsme, že v tom dnešním zápase na to navážeme, ale bohužel v koncovce jsme se neprosadili. Pane Bílku, nemůžu se nezeptat, ta situace okolo národního týmu před tímhle zápasem byla hodně optimistická. Teď opět asi vzrostou dohady o vaší budoucnosti u národního týmu. Jste vy osobně připraven čelit tomuto tlaku? I ten tým je připraven na to čelit tomuto tlaku? Tak musíme, protože jsme prohráli 3-0 a já jsem samozřejmě připraven na to, že budu pod velkou palbou kritiky. Vy sám cítíte, jak je pevná vaše pozice po tomhle zápase? Tak my hrajeme, za 3 dny hrajeme utkání v Arménii a pak se všechno vyhodnotí a uvidíme, co dál. Co byste vůbec řekl k té situaci v té tabulce, protože Bulharsko dneska vyhrálo? To, že Bulharsko vyhrálo, tak s tím jsme samozřejmě počítali. My teďka máme zápas v Arménii a ten je nutný vyhrát. Já vám děkuju. Thank you.